Tak číslo 1428. Ne, zase. Koukej se ka latinu, nebo stýťujeme vůbec nevelezeš. Babi, to si jde do tanečních, ty, dobrý den, nazdar. Dobrý den. Jak se jmenuješ? Mohu se vám představit inženýr Pazdera, jméno mé. Nahlas. Inženýr Pazdera. Řekni to jako chlap. Žeš, jak to mám říct jako chlap? Inženýr Pazdera, kurva, ne? Nazdar. Dobrý den. Dobrý den. To, tady budu jako jo. Tadyhle bydlíš, no. Co tě přišili? Nic mi nepřišil. Jo, takhle myslíte. No já jsem tady nevinně, víte. No to jsme tady všichni, no. Ne, ale jako u mě to bylo takový poměrně nedopatřený šeredný, víte. No, jasně. To je tak od 2 do 8 let nedopatření. Ne, ale opravdu, já za to fakt nemůžu, protože já se seknu, víte, o 10. čárku. O 10. čárku? No, v bance. Jo, v bance. A udělalo to 250 milionů, ale... Já jsem v tom fakt nevině. A, co soused mailuje? Spoura. Ne, mailuje, soused. Manuela, že prý si nevzala nějakýho toho paťáka, že odjela s nějakým taxikářem někam. Manuela. On tam má televizi. On tam má televizi. Co? To ten má nějaký... fešácký krim, kamaráde. Nějakej hoch tohle, ne? No jo. Vy umíte taky mailovat? Jasně. Nemohl byste se ho zeptat, jak to dneska hrála Sparta? Jo, tak o Spartě nemůžu, to ne. Jak on slyší o Spartě, to je pak vytočený a mailuje celou noc, to ne. To je škoda. Se ptáte co? Zase Kolínka s Rajskou. Zase Kolínka. A za co jste tady vy, pane kolego? Já jsem tady za to, že moje stará byla štětka, no. Počkejte, za to se snad nezavírá to. Ale... Co se stalo? Představ si. Jo. Poslal jsem jí telegram, že přijedu o 2 dny domů dřív. Jo. No. Pošlu jí telegram. Přijedu ano. Domů, ona se tam válí s cizím chlapem. I přesto, že jsem jí poslal telegram. No, tak to snad ještě není trestný furt, jako, nebo co? No ne, no tak jsem je zabil oba, no. Počkej, to jste je nemusel snad zabíjet, ne? Tak třeba nemusela být štětka, že jo? Třeba měli jenom bordel na poště, to... Ježiš. Ale jak to koukám na tebe, člověče, tobě se tady bude líbit. No já nevím, já fakt, nejsem jo. Zvyklý na takové prostředí, víte no, moc. Tobě se tady bude líbit, no. Čeče. Co kino? Líbí se ti kino? Tak kino já mám rád, teda. Tak filmy pondělky, jako... pondělky jsou tady kino. Kinový. Každý pondělí kino. Tak to je fajn. Od rána se... do večera kino. Možná uvidíme všechny něco. Všechny možný filmy, paráda. Jo. Minigolf, hraješ minigolf? No tak kdysi jsem to hrával, no. Tak v úterý se hraje minigolf. Celý den minigolf. 15 jamek. Tak to je docela... Turnaj takový, tak celovězeňský. To ulevilo, je to dobrý docela. Kdo vyhraje, dostane smetánek na vrch, dobrý. Volejbal, hraješ volejbal? No volejbal jo. Tak středy jsou volejbalový, pozor na to. Středy volejbalový. Středy volejbal, to možná, se hraje volejbal celý den. Možná se zlepším, no já... Čtvrtky to jsou šachy, hraje šachy. Šachy mám rád, vyloženě. Tak čtvrtky jsou šachový, ty jsou to prý. To si tady s tebou všichni zahrajeme. Všichni si se mnou... Všichni, do jednoho. To je bomba. Šachový čtvrtky. Počkej, v pátek co? Jo, neděle? Sobota, neděle, volno. Takhle, jseš na chlapy? Jako? Jak jako? Buzik, nejseš. No nejsem, hele. Tak to se ti moc nebudou líbit pátky, no.